přichává. Čestá sláva, my zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán. Ano. Jenom taková malá myšlenka, tam vanutí větru způsobuje, že se něco dává do pohybu a vyrábí se energie. Já vám přeji, aby silné vanutí Ducha Svatého uvedlo do pohybu vás a aby vznikla nová energie víry, lásky a všech darů Ducha Svatého v této mládeži, této dieceze, tohoto národa. Kéž se tak stane. Kdybychom chtěli jít sami, tak se vypravíme sami. My jsme se vypravili dohromady, to znamená, že vytváříme společenství a že se zajímáme o toho druhého. Každý pro každého je Alžbětou nebo Marií. Ve farnosti, kde dneska působím, tak situace vlastně byla taková, že děcka nejdřív některé se přihlásili, pak se odhlašovali. A nakonec zůstal jenom jeden chlapec a ten přišel v pondělí a omluvil se, že nemůže jet, tak vlastně bohužel jsem tady sám. Zažil jsem setkání, kde radost musela být povinná. Ale toto je setkání, kde radost vychází ze situace. To první byla situace, kdy se muselo. Dneska jsou tady všichni, protože chtějí. Něco hledají a jsou schopní něco dávat. A ono vlastně, radost je nejenom onen dar, který člověk má, ale je to taky úkol, aby s tou radostí sloužil.
já nevím, oni na to běžmování chodí jenom proto, protože jim to řekla babička, aby byli odběžmování a tak. Oni v tom nevidí jako to nadšení, aby je naplnil Duch Svatý, ale oni spíš jenom proto, že jim to jejich rodiče řekli a že chcou, aby byli odběžmování a oni se do těch aktivit vůbec nezapojují nic. A je to takové povzbuzení pro ty mladé, co se týká jejich osobního života, růstu jejich víry a taky vidí, že nejsem jenom sám někde v nějaké zapadlé vesničce nebo v tom městě, ve třídě, ve škole nebo tak. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádá. Viděli jste už někdy církev? Mně se zdá, že se na ní teď koukám. A viděli jste už někdy krásnou církev? Já si myslím, že ji vidím. Pokud jsme realisti, přiznáváme, že každému z nás do svatosti aspoň něco chybí. Nebo, jestli jsem se někoho dotkl, tak mě to promiňte. Ale já cítím, že mě chybí moc. Já jsem se k víře dostal, já vám to přesně povím, jak to bylo. Já jsem byl na internátě v Brně, ve škole pro nevidomé, ve zvláštní škole a tam jsme měli kamaráda, ten kluk nám, prostě mě a ještě jednoho kamaráda, který je z Ostravy, přivedl na víru. Ten kluk sice to potom vzdal časem, ale já jsem se prostě snažil vydržet. Tyhle radosti a tak podobně procítili trochu jinak. I radost z toho, když jsem před chvílí, asi před 15-20 minutami zpíval písničky Mně milé, tudíž hudbu, kterou mám rád, tak opravdu jsem se nenadal tak velkého potlesku publika. Sdělování radosti je nutné, ale je to hrozně těžké, protože většina lidí, když na to není připravená, tak spíš jako začnou závidět a člověk má tendenci spíš radost skrýt, než ji dávat najevo. Ale je to lepší ji sdělit.
přichvála, čestá sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán, tobě patří chvála, čestá sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán. Když jsme doputovali na toto místo, na které jsme prožili v tyto dny mnoho krásného, teď uprostřed tmy svítí tu jediné světlo, jediná svíce, která nám představuje světlo Kristovo. Modleme se. Bože, požehnej tuto svíci. Ať nám připomíná tvého syna Ježíše Krista, zkříšeného a přítomného mezi námi. A jako budeme z jejího plamene zapalovat své svíčky, tak ať se v našich srdcích rozhoří radost z našeho spojení s tebou. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Chvála, čestá sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán, tobě patří chvála, čestá sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán. Je možné s tímto Kristovým světlem přijít do světa a nijak se nebát.